pojď, to je nádhera, pojď. Krásný balón, přesně to je ono. Pojď tam Štěpí, hledej si místo. Nevadí, nevadí, výborně. Pojď tam. Dívej se, Lajny, Lajny. Zavolej na něj. Co to dáváš? Čas! Odskoč, Matý, odskoč! Tak. Jdi pryč a přijď si tam! Vy mi už tam stojíte! Nech otočí, prosím! Tak šupky, nemá! Pojď, znovu! Dobře, pojď na balu! Vystupte, Matý! Lajny! Pojď, pojď, Uďáku! Provadí, dobře, dobře, Lajna! Ruky už! Hory, výborný důraz! Dlouhý. Jsou 0-1, no, ve směs prej. Jo, protože my hrajeme s hájema. No, jsou většina prej, no. Dobrý je to, ale hezky to bylo. Výborná akce, výborná akce.
Sedí! Pojď, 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 pojď! Dolin! Pojď někdo pomoct, síla! Na žofur! Výborně, dobře! Do stran! Pojď, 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 hory, výborně! A mazej! Tipánku, krásně, krásně! Kozlíku, kozlíku, když tak to rozběhně a už tam, on ti to dá do prostoru, jo, ale on bude vědět, jsi rychlej. Ne! Pojď, pojď na úroveň balonu! Matej, pojď! Pojď, Eky, pojďte to rozehrát, nemusíme nakupávat, pojďte si dát, pojď, Martine, reaguj. Asi přijde. Pojď ještě, pojď ještě. Pojď ještě do stupu! A do ulice! To je ono, krásně! Nevadí, výborně ale! Výborně! Dávej, zkuste to dostávat na druhou stranu, to dá taky! Pojďte zpátky, pojď!
Hej, Kuzle! Na půlce máme hráče, Ugi! Lady, Lady, vstaň za něj! Tak pojď hory do nohy! A ty pojď, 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 máte někoho točit! To je nádhera, pojď! Pojď, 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 tam znovu! A pojď! Výborně! Pojď! A vyjde! Co pak se ti dá přihrát? Thank you.
Výborně.
výborně, Martine, pro sebe. Pojď se kým, pojď se kým. Nabídka, Mára, chce, Mári, mluvíme. Jdu otočit, dobře. Teď to chtělo přes zero. Ježišmarja! Suky, posuň, posuň, Dome! Hej, co to děláš? Puchy, myslíš, že tohle chci vidět, on to může dát do strany, rozehrát a ty si řekneš o balón a uděláš takovou královinu. Pojď hrát fotbal. Když už jsi o to řekl, tak to, si to připrav a dej to tomu Bekovi. Ale mohl to on sám. Puchy, Puchy. Pojď, dopředu, co tam dělá. Nestate nic sem. Pojď tam do toho pohybu. Ty máš ještě fotbal, a do toho, tak to je balón na rozpadnutí. Ale vyhráli jsme 6-2. Jo? Vidíš? Pojď tam, pojď tam, pojď tam, pojď tam. Nádherný, nádherný. Pojď tam, pojď tam, pojď tam, pojď tam. Nádherný, nádherný. A hejbej se, díky. Věď, věď, věď. Hladí za zemek. Zaberem dozadu. Pomoz si, pomoz si, Kubo, pomoz si. A pojď za to zadu. A je tam ještě kuchy, nevadí, tak, postav se, Honzo, nechoď, nechoď. V klidu. Posuňte se. Pojď dopředu. Háje. Dobře, Rosy, ještě. Nevadí, mohli jsme nějak jít. Jdeme vletám. Já si zahval, Martí, pojď tam, ty tam. Odskoč mu, Dome, odskoč. Pojď pro ten balón. Mára, mluv vám. Hraj. Tak, výborně, na balón. Když ho kopne, to není výhoda. Výborně. Zkusí. No už. Daj! Je to kombinace nabídka. Pojď tam, pojď tam. Bez paniky, pojďme do stran to roztáhnout, kluci, máš čas. Málo jste vystoupený, kombinuje. Kde hraješ? Pojď sám, Honzo, dobře. Čipy dobrý. Dome, pojď mu, tady. Pojďte, pojďte. Kluci, když ho necháte, hraj. Dobře, ono, výhoda. Tak, jenom to zastav, hele, kraj! Šupino! Hezky! Jdi do brány, není to jasné! Pojď, pojď! No! Proti! Dobře! Robot. Pojďte do vás! Posouvej, pojď ven! Hezky, nevadí, zakonč. Dobře, souboj, na zem! Kolem! Výborně, Kuba! Posouvej! Ty balo! Čup, lajna! Nábřák, rozběhni se! Bez falu. Dobře! Pojď, tukej! Pojď, pomoz si přes portilo! Pojď na balo! Dobře, pomoz si! Dobře, pomoz si! Tak jdeme, jdem! Bav se! Pojď to tam dostav, odtamtáť! Pojď tam, kluci, zase tam nikdo není! Souboj, dobře, Kubo! Pomoz si! Rozdej! Pojď ubiť! Sám! Kubo, výborný balón! Od tebe paráda! Pojď tu, kričat! Hezky! Pojď tam někdo! Nabíj! Pojď tam do toho vápna někdo, kuci! Kuci, lezte do toho vápna! Jeden! Kubino, tak jízku!
Výborně, výborně, pojďte kombinovat, tím sám. Pozor, pozor, Dukej, Honzo, Honzo! Jdi do toho! Jdi do toho souboje! Hezkej balón, hezkej, škoda. Mati! Mati! Pomezně je zaujatej. Na druhou stranu!
kluky chtějí hrát. Kukyč, budeš furt stát? Souboj! Dobře, David, dobře. Čau. Thank you.